série, to miluji možná teď série mám, ale to je jedno. Prostě dím a myslím, že dneska dnešku tak toho asi už moc nenatočím, protože tohle budou asi jenom domy, mám. Jako přišli jsme na jednu zádu, protože jako tohle jsem se prostě na tom chtěla podívat a jsem jako nemyslím si, a přesně to pomohlo, nejspíš aspoň doufám, že se nebude, že to krásně hrozí, že po něčem jsem to nezpackala, takže jsem nic neudělala. No, rychle jsem dáme jeden strike. To je hotovo, nic víc tam nevejde. Smutný. Takže jenom to řád. Máme tam moje minibar. To tam vůbec vejde, tak. No, a pak už rychle, musím to dělat hodně rychle. To nemá, snad, ne? Dobrý. Tak. Nahoru tak dáme jenom bum, bum, bum. A ještě jednou bum. Dolů dáme bum, bum. 3 roty. Pak pár normálních věcí. Tak. 3 normální věci. A pak bychom mohli dát už jenom asi za jen nějaký ten chlebíček. Pak nějaký ty vajíčka. Bum, bum. A ještě bum. A bum. To je vše, nic víc pak tam nebudu dávat. Dorty. Nanuky. Tohle. Bum. Tohle. Bum. Tohle. Nahoru dáme. Tak. Tak, rychle. Tak. Ještě tam dáme rychle hrníčky. Bum, bum. Jeden, druhý a třetí. Vlastně tohle. Tak. Já si nic víc fakt nepotřebuju. Ještě dáme nějaký ty koše. Dáme sem ty koše. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pátý. Super. To bychom měli. Můžeme rychle. A frčet, no. Další. 10 maximum videí, takže já nemůžu teď moc natáčet, takže přeběhneme sem. Tam dáme koše a musím kupovat, protože to je čokoláda. A myslím, že tohle jste si to určitě užili jako já. Že to hodně užívám upřímně. Takže jako upřímně mám sousast.
abych řekla pravdu, velkou pravdu. Jsem z toho hodně možná. Bum. Tak, to by mohlo stačit. Rychle mi to dělali. Musím se s vámi. Tak, opa.